Na klinice se setkáváme s mnoha různými zdravotními obtížemi nebo potřebami. Protože se nacházíme v tropickém prostředí, setkáváme se s mnoha plísňovými infekcemi, samozřejmě vidíme hodně infekcí dýchacích cest, infekcí močových cest, řezných ran a poranění. Opravdu vidíme téměř všechno. Je tu spousta vzdálenějších vesnic, kam rodiče mnohokrát přivezou své děti někdy i 3-4 hodiny daleko, aby jim pomohli. A když mají uprostřed noci horečku, není úplně snadné je poslat do nemocnice, což je další dvouhodinová túra. Takže je užitečné, že tu můžeme být centrem pro Komentian, ale také pro všechny ostatní vesnice, které jsou vzdálenější. Mohou k nám přijít pro pomoc a my pak máme možnost sdílet s nimi evangelium. Takže bez zdejší kliniky by se mnoha místním lidem nedostalo potřebné zdravotní péče. Mnoho lidí, když jdou do nížin, je diskriminováno. Není jim poskytnuta řádná lékařská péče. A také se spousta lidí bojí do nížin chodit. Nemluví tagalogem a pak se tam bojí cestovat. Měli jsme hodně případů respiračních potíží, malárie a třeba tuberkulózy. Lidé se k smrti bojí jít na kliniku a jít do údolí. A kdybychom tady neměli kliniku, myslím, že by mnoho z nich raději zůstalo tady a trpělo, než aby se jim dostalo pomoci. Takže místní lidé se tady obvykle nebojí přijít na kliniku. Protože tady mluvím místním jazykem, hodně jsem se snažila, abych mu rozuměla. Takže když lidé přijdou na kliniku, mohou se mnou mluvit o své nemoci, mohou se mnou mluvit o své rodině, o svých farmách a můžeme si vybudovat vztah. A oni cítí, že jim budu naslouchat a že je pochopím a proto se rozhodnou přijít k nám sem do Komentianu. Klinika je dobrým nástrojem k budování vztahu s lidmi. Jednak proto, že sem přitahuje lidi ze spousty vzdálenějších vesnic a dává nám možnost s nimi navázat kontakt. Spousta lidí, kteří nechtějí poslouchat biblické příběhy, sem přijde, protože jejich dítě je nemocné nebo blízko smrti, potřebuje kyslík a my pak máme možnost sdílet s nimi biblické příběhy, modlit se s nimi. Je to také dobrá příležitost ukázat jim, že se o ně někdo stará, jako se Bůh stará o nás. A oni mají příležitost vidět, že někdo jako já by přišel sem na jiné místo, aby jim sloužil, i když z toho nemám žádnou fyzickou odměnu. Mým snem pro obyvatele Palawanu je, aby si uvědomili, že jejich těla patří Bohu. Aby se o svá těla starali, řádně odpočívali, aby byli silnější k práci, aby si uvědomili, že se o ně Bůh stará a aby do sebe investovali tím, že budou pečovat o svá těla. Líbí se mi zdejší kultura. Třeba to, že lidé nemají telefony, chtějí se mnou trávit čas. I když jsem zde přišla a ještě jsem neuměla jazyk, chtěli, abych přišla k ním domů a prostě vedle nich pracovala nebo si s nima povídala. Je fakt super, že mají zájem. Chtějí se učit, chtějí budovat vztahy. Rozhodla jsem se jít sloužit sem, protože jsem cítila, že je to místo, které mě potřebuje. Mám pořád co dělat. Když nepracuji na klinice, mohu chodit do malých skupinek. Mohu dělat terénní práci, mohu navštěvovat lidi. Chci sloužit lidem tady na Palawanu, protože vidím, že jsou to opravdoví lidé, kteří chtějí, aby se o ně někdo staral, kteří potřebují, aby jim někdo pomohl být tu pro ně, když jsou nemocní, když mají slabé chvilky a aby s nimi někdo navázal přátelství. Thank you.